Ahoj, zdraví tě Mike a tě zdravím u dalšího pokračování hru s názvem Amnesia Pát do temnoty. V prvním partu nebo v prvním kole jsme zůstali vyset tady. A jo, petrolejka. To se mi bude hodit. Asi hned naplním. Ne, nemůžeme hrát, je škoda na to. Jo, světlo. To se nám bude hodit. Mapa nějaká. Mapa. Mapa. Au. Au. 17. května 1839. Třesou se mi ruce. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. Nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebrali a šli dál, jak jsem jim nařídil. Celá ta hrubě otesaná chodba mě mátla. Připadala mi mnohem starší než ze 4. století, jak jsme původně očekávali. Spletitá, svažující se stezka nakonec ústila do veliké komory. Stěny byly lemovány podivnými sochami, jaké jsem nikdy předtím neviděl. Navzdory prvotní fascinaci jsem cítil i něco povědomého. Něco, co mě mátlo. Ten pocit mě pronásleduje i teď, když píšu tyto řádky. Druhý konec komory uzavírala ohromná kamenná deska. Ať už chodba pokračovala kamkoliv, cesta byla uzavřená. Přikázal jsem svým mužům, aby desku nadzvedli. Prostrčil jsem se škvírou na druhou stranu, ale sotva jsem pod nohama ucítil zemi. Deska najednou sletěla dolů a odřízla mě od ostatních. Zůstal jsem sám ve tmě. Byl jsem v pasti. Byl jsi v pasti, kámo. A křesadlo. Ale knížka. Hop. Jo. Tady nic není. A jsou akorát kameny. Už se musíme vrátit. Nějaká díra. Křehké, ale ruce nerozbitelné. Rukou nerozbitelné. Aha, takže zkusíme kámen. Ne, kámen tady není. Jo, můžem hodit. Tak jo, zahrajeme si. Basketbal. Hahaha, mám to. Je tady něco? Hrad je starý a některá jeho křídla chátrají. Až dorazí stín, nebude trvat dlouho a začnou se rozpadat. Stejně se jenom snažíme získat čas. Uděláme, co bude v našich silách. S nádvořími a klenbami toho moc nezmůžeme. Ale měli bychom zpevnit ty slabé zdi. Země se bude otřásat a hrozí, že se to na nás celé zřítí, hlavně dole. Tady, zde a tamhle. Ať se do toho služebnictvo co nejdříve pustí. Jsou tady nějaký starý knihovně? Musíš si poslušit. Když aktivuješ první, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zbyt, Daniel.
Yes. Ale petrolejka. Ta se mi bude hodit. Knížku. A tady něco. To bychom měli. Aha, ty dveře jsou zamčené. A tady se nám otevře nějaký. Ale klíček. Jsem dal si klíč od vinního sklípku. Oh, co to bylo? Nějaký dopis. Chtěl bych petrolejku nebo něco. Není tady nic. Ale dveře se otevřely. Dobrý. To se mi bude hodit, ale my jsme dostali klíč od vinného sklípku. To bylo myslím na začátku. No, tady to nebylo. Aha, tak kudy? Potřebuji úplně na začátek. O, aha. Tak tady nejsme sami. Oh shit, mám strach. A sakra. To bylo tak. Co to bylo? Šaleklo. Kde byl ten vinný sklípek? To bylo někde tady, myslím. Ne. Staré archivy. Tudy jsem přišel. Jo, tamhle to bylo. Už vím. Už jsem na to přišel. Tady dole. Yes. Jsme ve vinném sklípku. A ten tvor byl celkem děsivý. Kam šel baron? Co na tom sejde? Nechal nám tady tolik vína, že tady vydržíme celou věčnost. Nebo aspoň do zítřka. Sebral si křesadlo. Se mi bude hodit. A co tady mám dělat? To nechápu. Oh, mám celkem strach. A petrolejka, to se mi bude hodit. To by mohlo něco být ukrytýho. Ale nic tady zatím nevidím. Oh, co to je? Fuj. Ajaj. Tady nic není, zapálíme svíčku. Co se to děje? Tak se sadl. Asi by
pukne hroď! A svíčka. Sakra. Máme poslední petrolejku. Jo, to je kuprc. Potřeboval bych petrolejku. Přiznejte si to. Živý se odsud nedostane. Jak to můžeš říct? Alexandře, ty parchante! Pust nás ven! Nic nevidím. To je úplná tma. No to už je lepší. To už je lepší. Už víc vidím. Tady furt slyším nějaký zvuky. Bych musel petroly. Zamčený. Ajaj. Ou. Oh. A nejsem tady sám. Tohle. Zdraví nějaký. A už jsem jakž takž v pohodě, ale... Až je on byl... Já se bojím. Oh shit. To není dobrý. Já se radši tady otevřu dveře. Bych mohl zdrhnout. Aha, a už mám strach. Sakra. Není moc dobrý pocit. Mám hodně velký strach. Ah, petrolika. Petrolika, potřebuji petroliku. Je tady víc někde? Ne, to není petrolejka. Co je tohle? Kupric. Já mám vážně strach. Sakra. Tohle už není fakt sranda.
Oh shit. To muselo bolet. Mám takový pocit, že jsem někde něco nechal. Nebo se mi to zdá. Bych chtěl světlo. No, jak se dostat nazpátek? Drž levé tlačítko myši při pohybu WSAD a zmáčkni pravé tlačítko myši k silnému strčení ve směru tvého pohledu. Aha, takhle. Chytrý. A musím otlačit ty kameny někam dál. Jako nerad hraju horory. Ale je to na přání. Tahle série bude na přání jednoho člověka. Takže jsem si řekl, že to natočím, i když budu mít strach. I když ten strach mám celkem. A sakra. Co to je? Sebral si Lukaska královská. Já si myslím, že už mám všechno. Nebo ne? Měl bych mít 4. Kupric. Lukaska královská. Jo. Hodným přístrojem. Aha, takhle se používá ten život. No mě nezbývá nic jiného, než se vrátit. Musíme se vrátit tam, kde se dělá ty chemikálie. O sakra. Cože? Laboratoř. Oh shit. On tady někdo byl? On tady někdo byl? Já jsem si to nevšiml. Uf. Tady to nebylo. Nebo bylo? Jo, bylo. Bylo. Palíme si svíčku na to. Jo. Nechcete vidět. Jo. A už to. Už to je. Už to teče. Sakra. Jo. Aha, už vím. Takže ještě znova. Musíme to roztočit. Pojedeme takhle po jednom. Jeden. Druhý. Třetí. A poslední, čtvrtý. Je, paráda. Vypadá to jak nějaký elektrovar pro šereka, ale... Zhrne s kyselinou. Kam to mám hodit? To už možná vím kam.
A sakra. O. To není dobrý. No, jak se tam dostat? No, jenže tady si myslím, že nebudu sám. Já si myslím, že tu chemikálii mám použít na takovou tu červenou síťovinu, nebo co to bylo. Teda doufám. Tady na to. Ne, já, ne. Sakra. Jo. Paráda. Dostali jsme se dál. Ajaj. Nemáme vůbec nic. Jsme úplně bez světla. Je tady tma jako v pytli. Ano, to. Z dobrého důvodu, ale můžeš si rozsvítit lampu, jestli chceš. A jaký je ten důvod pro tuhle tmu? Drž se na blízku a dávej pozor, ať nesejdeš z cesty. Ten důvod? Proč je tu tady taková tma? Dávej pozor, Danieli. Je důležité, abys šel pořád rovně a nesešel z cesty. To strahoši. Já si myslím, že tady nebudu sám. Že to je takhle. Tady si pozor, jestli je nepřítel příliš blízko. Krocení left control ve stínu dělá hodně. Sakra. Tady někdo bude, já vím, že tady někdo bude. Sakra, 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 ne, ne, ne. Jo, jo, tak tady to už je jiný level. Tohle už je jiný level, další. Tady už nejde o ručení, tady jde o prdel. Cože? Gumičky nejsou. A radši zavřu, to bude lepší. Ne, nezavírej se. Mám strach. Mám velký strach. Co? Co je tohle za místo? Ah, petrolika. Potřebuji světlo. Jo, to není petrolika. Jo, je to petrolejka. Já tady mám furt asi na blbý místo. O sakra. Uši, mám strach. Jo, to by se mi hodilo. Jo. A ne. Ne. Uf. 22. června 1839. Poslední zápis do deníku jsem udělal někdy před měsícem. Profesor Herbert trval na tom, abych se po tom incidentu, kdy jsem zůstal uzavřen v podzemní komoře v Alžírsku, vrátil do Anglie. Tvrdošíně opakoval, že nechce riskovat ztrátu celé expedice, kdyby se můj stav, nedej bože, zhoršil. Kdybych to měl zpětně hodnotit, musel bych říci, že to bylo neuvážené rozhodnutí,
ale nakonec jsem rád, že to tak dopadlo. Deník jsem dnes ráno vylovil z té změti věcí, kterou jsem si dovezl z Afriky. Hned vedle něj ležela rozbitá kamenná koule, zabalená v kusu látky. Snažil jsem se jí dát dohromady, ale nešlo to. Jednotlivé části do sebe nezapadaly, jako kdyby vůbec nepocházely ze stejného předmětu. Nepropadl jsem nějakému bludu. Třeba šlo jen o výplod mé fantazie. Byla ta koule vůbec někdy v celku? To mi je jedno, jestli ta koule byla v celku. Já chci být hlavně já v celku. Oh shit. O sakra. Zaplať vám bůh, že jsou zablokovaný z druhé strany. Velký strach, už ani nevíte jak. Ty zvuky jsou hnusný. Křesadlo, no to jsou aspoň něco. Půjď, co to je za zvuky furt. Kdyby tam někdo něco ožíval. Já tam nechci jít. Bože, já tam nechci jít. Ne. Co je jako mě, nebo co? Já tam nechci jít. ...25. června 1839. Cítím potřebu ve svém deníku pokračovat, i když jsem do něj původně chtěl zaznamenat jen svou výpravu do Afriky. Ale jsem přesvědčen, že ta koule stále nevydala své tajemství. Určitě je něčím významná, nebo si to alespoň namlouvám. Rozhodl jsem se, že ji sestavím dohromady, ale je to mnohem těžší, než by si člověk mohl myslet. Jednotlivé její části se chovají zvláštně. Mám pocit, jako by měnili barvu, tvar i texturu, ale přitom velmi nepatrně. Občas mě z té věci zamrazí v zádech. Včera jsem provedl důkladná měření a zaznamenal všechny důležité znaky. Výsledky testů mé podezření potvrdily. Střepy koule se mění. Naskočila mi z toho poznání husí kůže. Raději jsem rychle vyhledal nejlepšího geologa v Londýně, Sira Williama Smise. Po chvíli zdvořilé konverzace jsem ho opatrně navedl na téma, které mi tak usilovně vrtalo hlavou. Probírali jsme, jak mohou kameny měnit podobu. Smith mi vysvětloval některé vlastnosti skla, které může změnit strukturu, jako když v průběhu staletí pomalu taje led. Sir Smith mě tím trošku uklidnil, ale nemůžu se zbavit dojmu, že tyhle úlomky mají nadpozemské vlastnosti. No, mám strach, jak... Ale křesadlo aspoň něco. Jelikož nemůžu teď používat světlo, ale to nevadí. Tyhle... Ježiš, já jsem zpátky. Ne. Já jsem zpátky, že jo. Jo. Já jsem se dostal zpátky. Což nechci. No tam je. Potřebuji se dostat tady odsaď. Jo, strach. Ještě mám hrozný strach. Já si myslím, jako až na to budete někdo koukat, tak nejlepší zážitek budete mít, když si to dáte na sluchátka, protože to je fakt... A sakra, tak tam nejdu. A ti zavřu ty parchante. Já tam fakt nejdu, já tam nechci jít. Vemte si, že sedíte doma sami. Je tma,
Sedíte ve tmě, je ticho. Máte na sobě jenom sluchátka a hrajete horor. Tudy jsem přišel. Tady furt někdy chodí. Já tam nejdu. Já tam nejdu. Už já tam nejdu. Já tam nejdu. Tam je světlo, ale já tam nejdu. Když tam něco bude, tak se z toho posaru. A že by zvuky přestaly? Ne, nepřestaly. Já tam nechci. To je hrozný, to je bludiště, já nevím. Se potřebuji sakra někam dostat. Chci ho teď pryč úplně co nejdál. Chci se dostat úplně nikam jinam. Tady jsme byli. Já tam nechci jít. Jste furt za zvuky, mi někdo užírá nohu nebo co? Že mu strach, to je hrůza. Nevím, jestli jsem tady byl, nebo ne. Ale asi byl. Kde se blíží? Byl jsem přeslech, nebo nevím. Sakra, jak se dostat tady odsaď pryč? Shit. Jsem se málem posral. A tady furt chodím dokola jak blbec. Ono se zdá být světlo. To je začátek, bože. Já fakt nevím. Sakra. Nevím, fakt nevím. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno. Já se s tebou loučím. Pokud se ti videjko líbilo, nezapomeň dát like, odběr nebo koment. V popisku videa najdeš jak odkaz na můj Facebook, tak i odkaz na můj Instagram. A já se s tebou ještě jednou loučím. Ahoj.